Poslední roky jsem prohlížel všechny možné videa, pročítal články, různý fóra, abych nazbíral co nejvíc zkušeností ohledně toho, jak si spoustu věcí na baráku udělat sám. A tak jsem se rozhodl založit tenhle kanál, abych se o ty nazbírané zkušenosti s váma mohl podělit. Ahoj, já jsem Kuba a tímhle videem bych ti chtěl říct, jak a proč jsem se rozhodl založit tady ten kanál. Já jsem byl vždycky ten typ, co se ve všem už od malička vrtal. Vždycky mě bavilo věci rozebírat, ať už to dopadlo tak, že se mi to povedlo složit, nepovedlo. V závěru bylo jedno. Hlavně, že jsem to rozebral a zjistil jsem, co vlastně, jak ten daný výrobek funguje. Když se doma něco dělalo, vždycky jsem musel být u toho. Ať už se stavěl bazén, nebo se betonovaly schody, sekal trávník, cokoliv. Prostě jsem musel být vždycky u toho. V březnu roku 2020 jsme začali přistavovat barák. Původně to bylo dohodnutý tak, že přijede firma a celý barák postaví, my budeme jenom koukat, jak nám roste barák před očima. Ale v průběhu jsme nějak si všimli, že prostě spoustu věcí si zvládneme udělat sami. Nejdřív jsem si říkal, že natáhneme aspoň pár kabelů, ušetříme nějakou tu korunu a najednou z toho bylo rozvody vody, odpadu, topení a vlastně hromada dalších věcí, jako třeba sádrokartonový podhledy, štukování a tak podobně. Já jsem vlastně 2 roky, 3 roky chodil z práce do práce. Když jsem chodil pozdě domů, nejednou jsme měli s přítelkyní doma tichou domácnost. Ne nadarmo se říká, že stavba baráku rozdělí spoustu párů, ale my jsme to vydrželi. A víte, co je na tom to nejvíc český? Že jsme si řekli, že ušetříme nějakou tu korunu, a tak jsem se vlastně pustil do věcí, do kterých bych se dřív prostě nepustil. Pamatuju si, když přišlo na obkládání koupelen, to jsem si říkal, to bude muset přijít řemeslník, tohle sami nezvládnem. Dřív jsem si někde nalepil pár dlaždiček, vždycky to nějak dopadlo, ale nalepit celou koupelnu obkladama, dlažbou, to byla výzva. Jenže to bych nebyl já, abych to prostě neskusil. Po večerech jsem koukal na internet, na YouTube, na různý fóra, pak jsem si řekl, že to zkusím. Říkám, jediný, co k tomu potřebuju vlastně, je nějaká řezačka. Tak jsme koupili řezačku a pustil jsem se do toho. První koupelna dopadla za mě na to, že jsem to dělal poprvé dobře. Jasně, jsou tam nějaké chybky, ale kdo neví, ten to bere jako celek a v závěru si myslím, že to dopadlo skvěle. Od té doby je pro mě vlastně pravidlo, že kdyby něco mělo jít udělat své pomocí, tak se o to minimálně pokusím. I věci, do kterých byste se dřív nepustili, stačí zkouknout pár návodů a věřte tomu, že to dokážete. Já osobně o sobě říkám už několik let, že se do všeho. Jediný teda, do čeho se nepouštím, jsou rozvody plynu, protože k tomu mám prostě respekt. Vždycky si to radši zkazit sám, než potom nadávat na nějakou firmu, že to prostě podělali a tak podobně. V téhle době už se dají najít všechny možné návody na internetu, když si člověk neví rady. A tak jsem zastánce toho názoru, že prostě je lepší si to udělat sám a pak nadávat sám sobě. A to je vlastně ten důvod, proč jsem se rozhodl založit ten kanál, protože já za tu dobu, co jsme stavili barák, jsem z toho internetu vytáhnul takových informací, že si myslím, že je čas nějaký informace na ten internet zpátky vrátit. Ať už je to jakákoliv improvizace kolem baráku, to jak jsem to okoukal z internetu a tak podobně, myslím si, že by bylo fajn se s váma o to podělit. Máme za sebou zhruba 12hodinovou cestu z Prahy až do Holandska. Zasekli jsme se v Německu na dálnici, asi hodinu jsme stáli v koloně. Teď jsme dorazili tady k největšímu větrnému parku elektrických turbín. Je jich tady celkem 89. Dokážou pokrýt výrobu elektrické energie až pro 500 000 domácností v Holandsku.
aby bylo jasný, co tady na tom kanálu vlastně uvidíte, budou to primárně věci kolem baráku, zahrady, občas k tomu přihodíme i nějaký video z cestování. Náš první velký projekt na tomhle kanálu bude zakládání trávníku, který vlastně teď v tuhle chvilku je hroznej. Zkusíme si ho založit úplně od začátku, od hlíny až po první sekání. Všechno bych chtěl natočit tady na YouTube a podělit se s váma o to, jak to vlastně celý dopadne, protože ten trávník, spíš plevelovník, co teďka máme, je fakt příšerný. Jako rychlejší projekt mám pak připravený dřevník z palet, taková rychlovka, protože dřevník, co máme teďka, tak už začíná lehce padat, byl postavený narychlo, jenom aby jsme měli kam schovat dřevo, tak jsem se rozhodl, že zkusíme udělat dřevník z palet, protože palety budeme mít zadarmo a myslím, že je to takový efektivní využití starších palet. Další větší projekt nás čeká v obkládání schodiště. Ukážu vám, jak obkládám schody já, možná, že to nebude úplně ideální, jak od profíka, ale rád bych se s váma o to podělil, ať vidíte, jakým způsobem se to dá zvládnout své pomocí a třeba si to doma zkusíte taky.